na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme lampový 15W kombíčko značky EVH5150. Aparát 5150 je původně signature model Eddieho van Halena. Ta zkratka, náhoda, nemyslím si. Původně to byla hlava od PVho, dělalo se několik verzí. Tohle to je taková verze, která nestojí moc peněz a která je dobrá i na to zahrát doma. Čemu je uspůsobený třeba to, že se to dá pustit kromě těch 15W, což samo o sobě taky není zas tak moc, tak i na čtvrtinu výkonu a má to dokonce sluchátkový výstup a tak různě. Takže takový ne těžký, ne drahý, ale celolampový kombo s tím zvukem. Pojďme se na to podívat ze zhora. Ovládání tohohle komba je vlastně jednoduchý, je to dvoukanál, který má oddělený dva gainy, gain 1, gain 2. Potom třípásmový equalizer, který je společný pro oba ty kanály, potom hlasitost pro každý ten kanál zvlášť a potom společný ovládání reverbu, tam je skutečný pružiňák, pokud vím, a potom jakoby ovládání koncového zesilovače, tam je resonance a presence, takže vy si vlastně můžete to krásně uspůsobit a ještě teda k těm dvou kanálům, kromě toho, že můžete přepínat tady tím čudlíkem, tak k tomu dostanete foot switch, kterým to přepínáte nohou, což je snažší, že ano. A ke každému tomu kanálu, k jedničce i ke dvojce, jsou ještě čudlíky, kterýma to můžete trošku přisolit. K té jedničce, což je v zásadě ten jakoby čistší kanál, tak je možný sepnout overdrive. A k té dvojce je tlačítko burn, co... ten zvuk, který už tak je dost nažhavený, tak ještě se k tomu přidá prostě takový brno, jakože to je fakt ještě větší tlak. Takže pojďme si to poslechnout zatím tak, že oba ty čudlíky budou vypnutý. Nastavil jsem to tak, že korekce jsou narovno, hlasitosti jsou tak, aby ten kanál 2 byl trošku víc nahlas, aby to byl jakoby jump a aby se nedělo takový to klasický, co dělají amatérský kytaristi, že čistý zvuk mají hlasitější než ten zkreslený. Oh-oh. I gotta clean that. Oh-oh, I build. Takže nejdřív ten kanál 1, ten jako kdyby čistý. On se dá ještě vyčistit samozřejmě. Není to úplně čistý zvuk ve smyslu, jak kdyby to mělo být twin reverb nebo prostě fenderovský kombo. Je to takovej, mě to evokuje Marshalla. Tady se říká, že to dokonce, když to vymýšleli, takže se inspirovali Soldánem. No, tohle je ten čistý kanál a pojďme přepnout na tu dvojku. Tak, teď se pojďme vrátit k tomu kanálu 1. A co udělá ten overdrive, když ho k tomu připnu? A! Za to můžou snímače, mikrofonický. Teďka zapneme ten druhý kanál a pak na něm zapneme to brno. A jdem. Burn, motherfucker. Takže něco, co už tak vnímám jako dost high gain, tak se přepne do ještě většího tlaku, do většího gainu.
Pojďme ještě se podívat, kam zajdou ty korekce, když to tak jako rychle projedu, tak co uděláte? Většina lidí si vyzkouší ráda to, že dá úplně pryč středy. Dáme ten high gainový zvuk. Naopak teďka dám jenom středy a zbytek stáhnu. Opak metalu. To je zajímavý, že tenhle zvuk je furt podle mě hodně použitelný. Možná ne na džidži, žatata, ale prostě je to furt použitelný. Zkrátka, Eddie Van Halen vymyslel aparát, který fakt dává smysl. Je to super, myslím si, že to není jenom pro nějaký shreddery. Samozřejmě je to aparát, který je high gainový, který je ideální na nějaký virtuózní věci, který vám já ukázat neumím, ale mě to baví i jako na hraní něčeho jiného. Prostě to má barevný zvuk, lampovej, trošku mi to evokuje nějakého Marshalla nebo Soldano a je to prostě dobrý. Takže za nemnoho peněz dostanete něco, co si myslím, že může fakt v klidu utáhnout jako i pódium. Prostě je to dobrý aparát, normálně použitelná věc. Super. Palec nahoru. Čau.